Vítám vás u dalšího výkladu, milí váhy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Jste emocionálně rozladěný. Více proto budete zapojovat svoji intuici. Budete přijímat a naslouchat i novým lidem. I novým lidem. Noví lidi vám ukážou, i hodnotu nejen vás samotných, ale hodnotu ve spoustu věcech. Tam, kde by vás spoustu věcí nenapadlo, co jste neměli na vědomí úrovni, tak díky poznávání nových lidí z toho nevědomí to přijde do té vědomí úrovně, což je pro vás pozitivní zpráva. A vůbec se toho nemusíte bát. Vaše intuice funguje dobře. Vaše intuice vám říká, že je čas nějaký věci změnit ve svém životě, více lidem i naslouchat, vzít si z toho to, co vy potřebujete, a to zužitkovat pro sebe. Tohle to začnete dělat. Ale pozitivně. Tento osoba vás nějakým způsobem bude inspirovat. Jak být lépe komunikativní? Začne. Tyhle ty dvě osoby vám hodně věcí osvětlí. A hodně věcí pro vás bude jakoby i cennými lekcemi. Až tak. Tato osoba vám bude dávat inspiraci. Bude vás něčím inspirovat. Tahle ta osoba vám ukáže jiný pohled na váš život. Až takhle. No, bude to váhy pro vás velmi inspirativní týden. Se spoustu nových informací. Nikdo už tam... Jeden z vás, nebo jedna z vás, ta váha, se hlásí na nějaký seminář, až tak. Proč ne? Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.